Do zajímavého sporu se dostali ekologičtí aktivisté ze Sdružení Děti Země s fotbalisty TJ Zruč. Celý spor začal před 2 lety, kdy areálem TJ Zruč náhodně procházel entomolog a člen Sdružení Děti Země Petr Skřivánek, který v zadní části travnaté plochy objevil v našich končinách velmi vzácného svrčka zručského. Svrček zručský, Acheta habilis, je rovnokřídlý hmyz, který žije především na mezích a travnatých stráních. Do země si vyhrabává díry, kterých se pak chvílema zdržuje. Na jaře u vchodu do těchto chodeb pronikavě cvrká. Je snadno zaměnitelný za svrčka drobného, Acheta fusilus, který však vyhledává spíše městské aglomerace. V našich podmínkách byl svrček zručský poměrně rozšířený, ovšem po zintenzivnění zemědělské činnosti a po úbytku přirozeného prostředí došlo k dramatickému poklesu populace a také není ohroženým druhem. Tady mohu názorně ukázat podobnost svrčka zručského se svrčkem drobným. Právě přítomnost zásahu svrčka vyvolala spory mezi sportovci a ekologickými aktivisty. Těm se nakonec podařilo přesvědčit vedení TJ, aby souhlasil se zkrácením hrací plochy a vymezení zadní části areálu jako ochranné pásmo pro populaci svrčka zručského. S tím ovšem nesouhlasili někteří fotbalisté, kteří by se do zúženého kádru, který na zúžené hrací ploše bude hrát, nemuseli vejít a snažili se změnám zabránit. Nakonec dokonce vlastními těly. A i když jejich snaha nebyla úspěšná, spor jako takový se zřejmě ještě povleče. O vyjádření jsme požádali přímo pana Petra Skřivánka ze Sdružení Dětí Země. Děkuji za možnost vyjádření k této kauze, která vlastně nastala tak, jak kauzy nastávají, úplnou náhodou. Šel jsem kolem hřiště a zaslyšel jsem takový cvrlikot, mě trošku známý, z jednoho pořadu, kde se mluvilo o svrčku zručském. Jsem říkal, to není možné, že by opravdu byl, že by existoval. Šel jsem se podívat a byl tam. Ne všichni ho znají, je to veliká rarita. Proto říkám, nesmí se tady stavět nic a ani zasahovat žádným způsobem. A není to jenom svrček. Tam máte, prosím vás, další zvířata. Běhá tady spousta lišek. A co pa lišek? Oni běhají tady na potom hřišti. Víte proč? Víte proč? Nevíte. Protože tady loví králíky. Těch je tady mraky. No a občas nějaký zajíc. No a aby toho nebylo málo, tak tuhle jsem tady viděl kolouška. Ne, vlastně jelínka, myslím. Myslím malého jelínka, no, takového blondětého naše Šulce. No, tak vidíte, tady nelze nic dělat. Žádný velký zásah. No tož bagry. No, prosím vás. Ze Zruče pro Oslavan TV Lenka Skoro Králová Šťouravá.